Zdar lidi, já jsem Aleš, vítám vás na dnešním natáčení. Dneska budeme zkoušet, Aleš zkouší tenis. Myslím si, že bude další sportovní video, který bude hodně nabitý. Dáme si pár pořádných úderů, odpalů a bude to pecka. Tak to pojďte zkusit, jdeme na to. Ty vole, co děláš, ty vole? Tak já nevím, ty vole. Ty vole, dostaneš pasku, ty vole. Co? Ty vole, sežde si to, ať ti vyrostou ty bicáky ještě víc, ty vole. Ale, já nevím, víš co, stejně nevidím tady svou pálku, pojď se mnou, já myslím, že ti budou umět pomoct víc než jako tady. Tenis mě nepomůže. Kurty tě nečekaj, já myslím, že ti čeká něco lepšího, tohleto už se ti nikdy nestane. Pojď. Nějakou sebeobranu bych potřeboval, no, co? To je přesně totiž, to co tě u nás čeká. Jdeme na ní. Tohleto tě už se ti nestane. Ale prosím tě, mohl bys mě říct, kam jsi mě to zavál, doma zatáhl, já už nechci normálně si sbírat z obličeje ty banány a z těch popelnic, jako mě dali úplně... To se ti nedivím. Přes držku ani jsem si neškrt, tak ty mě tady pomůžeš, jo? Já ti tady pomůžu. Tak jo, tak kde to jsme? Vítej v naší škole, Fit for Fight Academy, u metra Strašnická, na Praze 10. Soustředíme se tady ve škole na sebeobranu, na fitness, na kondici, takový jako obecný a kompletní schopnosti člověka, dobře, tak aby se venku dokázal ubránit. Dobře, dobře, dobře. Takže budu úplně schopný, jo, po jedné hodině, budu mě všechno. Ne. Škoda. Nebude to zas tak rychlý, ale myslím si, že aspoň získáš představu o tom, jak to třeba může vypadat. Určitě. A pak si to ověříme na konci tréninku, dobře, jestli to třeba funguje. Dobře, dáme repete. Dobrý. Tak jo, hele, já jsem moc rád, že jsi na mě udělal čas. Děkuji ti. Já děkuji, a hrozně se těším na to, co mě dneska čeká. Doufám, že se vám to lidi bude líbit. Pokud by se vám to líbilo, pošlete tam like, napište do komentářů, co se vám líbilo dneska nejvíc. Kromě toho, že hnedka na začátku videa jsem se válo o popelnici, to mě se moc nelíbilo, ale nevadí, dobrý. Hele, první věc, čím takhle začínáte tady? Začneme nějakou rozcvičkou. Nejdřív nastavíme hlavu na to, aby si vůbec byl připravený na ten trénink. Spíš nějaká motorika, nějaká schopnost propojit tu hlavu, tělo s myslí. Potom se rozcvičíme fyzicky, samozřejmě nějaký stretching, nějaký posilko. Nějaký warm-upy společný, potom bychom se pustili už do technik samotných, nějakých základních, učil se spadat, tak u nás se budeš učit stávat a budeme pokračovat dál, no, nějakým kruhovou obranou a obranou proti zbraní a podobně. Ježíš, máte se na co těšit lidi, jdeme na to. Tak začneme jednoduchým cvičením, zkusíš opakovat, co dělám já. Dobře. Jedna ruka šoupá, druhá ruka bouchá. Tak to je blbý. Bubení a až písknu, nebo až prostě řeknu teď, tak prohodíš ty ruce. To znamená, ta ruka, co bouchá, bude šoupat, a ta ruka, co šoupá, bude bouchat. Párkrát tu změnu uděláme. Ano. To je největší smrt. Tohle nedávám, tyhle věci. Každou... Ne! Já už nemůžu. Tak, ještě jednou. Ale jdeš na to správně, přišel jsem na to téměř sám. První je dobrý zaměstnat tu jednu ruku, třeba tu šoupací, a pak tam postupně přidávat tu druhou. Nestačí se tu změnu udělat najednou. Zkusíme další cvičení, a to je na reakci, spíš jenom jak jsme jako nastavení, jak seš teďka jako v postřehu. No. Můžeš normálně přilezit ke mně, vůbec ničeho se bát. My to děláme i ve školách s dětma, takže není to nic nebezpečného. Jedna ruka, nebo tvoje ruka bude dlaní dolů, moje ruka bude dlaní nahoru. Okay. Mým úkolem bude, budu na tebe hodnej, budu tě pouze plácat, nebudu tě mlátit kloubama. To znamená, mým úkolem je tě trefit ruku. No. Tvým úkolem je tu ruku samozřejmě stáhnout, uhnout, dozadu, do strany, je to jedno. Dobře. Ale zároveň toho cvičení, abys nebyl soustředěný jenom na ten úhyb, na tu reakci, tak budeš číst to, co ti tady ukazuju na druhé ruce. Ok, tak jo. A jedna. Čtyři. To se nepočítá. Čtyři. Tři. Pět. Super, většinou po třetí, po čtvrtý už člověk už nechce dostat, tak už začíná fungovat, ještě párkrát, pojď. Pak mi to vrátíš, pak změníme ruce. A... Jedna, čtyři, tři. Super, to už bylo lepší. Jedna, čtyři, pět. Vorně, tak naposled, teď už musíš uhnout. Teď už musím, já nevím, kterou stranu, ty vogo, jsem si myslel, že to bude něco lepší, ale tím to nepomohlo. čtyři, jedna. Tak teď to uděláme tak, aby si fakt utekl, jo? Za 3 hodiny. Dobrý. Teď už fakt můžeš, jo? Já to zpomalím. V pohodě, ale 4, 1, 5.
Musíme možná prohodit ruce, třeba... 10 sekund předem, on mě stejně trefí. Třeba jsme ji přecenili tu levou. Musíme jít na pravou, jo? 3, 5. Petru! OK, takže můžeme jít na to rozsvičku. Jo, můžeme. Jo? Bude vstávání. Okay. Snažíme se vstávat tak, aby jsem už v průběhu toho vstávání byl schopen nějaké obrany. Mm-hmm. Takže to není vstávání systémem ninji, výskoku ze zad. Takhle to není, jo? Takhle to není! Přesně takhle. Je to sice jako hezký, profil výborný, jo? Na ty ulici ne moc úplně vhodný. Protože na ty ledové ploše třeba by to nám to mohlo podklouznout při tom dopadu. Hlavně při tom doskoku. Jsi v této pozici před útočníkem a já si myslím, že to není úplně vhodná pozice. Asi ne. Takže vlastně my si ukážeme styl stávání takovej, který mě už trošičku pomáhá k tomu se nějak bránit. Dobře. Klidně tam můžeš zůstat stát, aby si jako jim představu jako ty jako útočník. Dobře. A přirozeně lidi vstávají třeba, zkusím se nějak znázornit, třeba takovýmhle způsobem, že ty nohy podsadí pod sebe a vstává právě tímhle tím. Chápu. Porno způsobem. My budeme stávat tak, že se překulíš jako na jednu stranu. Dobře. Jednu nohu si připravíš pokrčenou, druhou necháš na zemi, opírám se o ruku, druhou rukou už se chráním, v případě nějakého útoku nebo nutnosti otlačit nebo kopačky, zvedám zadek i s tou nohou a hážu se do nějaký bojové pozice do gardu. Okay. Takže je to naprosto rychlý, jednoduchý a efektivní. Jo? Klidně můžeš stát, jenom v rychlosti ukážu, když mi třeba houpneš nebo něco uděláš. Jakože nějaký signál uděláš. Jo, tak to je. Rychle můžu stát a jsem velmi rychle v té gardové pozici, jsem schopen reagovat, jo? Okay, a řešit tu situaci. Dobře. Nejdřív to pojedeme jakoby na rychlost, třeba dvakrát říkat, okay. Si to vyzkoušíš s mým přiblížením. Takže takhle úplně v pohodě. Ležíš na pláži, jo. Pohodička. Takže spíš jsem vlastně nějak takhle spadl. Ano. A teď teda takhle. Děje se nějaká situace a já stávám do připravené pozice. Tak jo. Zkusíme to na signál, jednou, dvakrát na okay. Rychlost, jo? A to! Super rychlej. Víš, čteš si knížku, noviny v parku, nejseš připravený na žádný útok. Klidně můžeš říct i znázorně, že si ty noviny třeba fakt čteš. Nebo... Jo, jako, tak si pro to... A tak! Jsi tam podráží. Super to bylo, trošku tam máš ten škrtat od podlahu, protože je lepší se opravdu zvedat hodně vysoko. Jo, co nejvíš, aby se mi vlastně nestalo. A aby se mi nestalo, že ho tu nohu zakopnu. Neprotažený dřepujem. Mám blbý kaloty, to je o tom. Ok, takže tam si hoď nějakou čelovku. No, tam si to těší. Teď to máš teda opravdu těžký. Na druhou nohu jako. Ok. Odpočíváš, no. A tak! Yes, super, perfektní. To je z toho strachu, víš co. Jsi mě naznačil, co mám snažit dneska. Velmi dobré. Super, takže to máme vstávání za sebou. Okay. Teďka bys byl schopen vlastně toho útočníka nějakým způsobem pořešit, aspoň pro získání času pro útěk, tak by bylo dobrý ho ideálně odkopnout. Okay. Pro to odkopávání používáme několik kopů, jo, možností bambilion. Vybral jsem stopkick. Jednoduchý, funkční. Zas to nemusíme nazývat úplně stopkickem.
jde nám o to toho útočníka v tom pohybu směrem ke mně jako zastavit, proto stop, kick. No ale taky se to dá nazvat jako prevention kick, to znamená preventivní kop proti jakémukoliv útoku, ať už úder, facka, jo, cokoliv jinýho. Hlavička. Aby jsme se na stopy vyzkoušeli, tak použijeme lapu, to už bude takový ne úplně akční, ale potom to zkusíme na té modelovce zase zachránit. Dobře, jo? Dobře. Já se snažím tu lapu trfovat na střed, protože když nebudu ty lapy mířit a budu jet na kraje, hrozí, že potom toho útočníka kopnu někam třeba na tělo, ale na stranu a ta noha mi sjede a dostanu se vlastně na extrémně blízkou úroveň, což nechci. Jo? Takže dobrý je trefovat ty, ano, trefovat ty stop kicky, ty prevention kicky opravdu na střed. Jak ty lapy, tak to, tak tělo toho útočníka. Takže budeš kopat levou nohou ze zadní, tak aby ses odrážel do ty zadní nohy, tu energii vezmeš ze zadní nohy a přirozeně do ty lapy kopneš celým chodidlem s lehkým zakloněním zad, aby to nebylo jenom toto, rozumím, ale aby tam byl použití té síly z těch zad s pořádným výdechem, s pořádnou dynamikou, aby toho útočníka odkopnul. Okay. Jo? Snažte ty ruce držet co nejvíc koordinovaně u těla, protože je budeme třeba potřebovat. Okay. Můžu taky třeba v průběhu toho stop kicku kopnout zbytečně vysoko, můžu být na nějakých kamínkách, klouzavý podložce, může mi to podjet. Takže ty ručky už budou takhle dole. Nebudeš schopen doklepávat ten pád jako v judu, tě učila, když ty ruce budou nahoře, při tom pádu budeš schopen doklepat. Jo? Držíme stop kick, nebo guard. Jo. A na signál, BOOM! Na signál. Dá se to, sám nevadí. Jo? Zkus tam pořádně vydechnout, ať já opravdu cítím tu tvoji sílu. Jo? Já ji dost často vidím na těch videích, já ji chci teďka cítit. Zkus tam použít jaký zvířecí dech, tomu říkám. Jo, něco takovýhleho. Ne nějaký něco takovýhleho žehlenýho. Jo? Pošli tam plnou agresi do toho. Okay. Ruce na vršku, čekat na můj signál. Je to dost podstatný. Protože venku ten okamžik toho, kdy ten kop budeš použít, jako ten okamžik se nevybíráš ty, že jo? No, jasně. To vybírá ta situace. Takže ty musíš pak jako reagovat v rámci dění, konkrétního dění v té situaci. Okay. To znamená, měl bys si reagovat co nejrychlejc na můj signál, nevybírat si tu dobu toho, kdy budeš reagovat ty sám. Protože si to nacvakáš, nahopsáš si to, jak to vyhovuje, ale venku to dost často také není možný, že jo? Venku musíš kopnout v ten pravý moment, jo? Takže držíš gard. Nice, krásně. Ještě jedno, dejchl si sportovně, kdybys tam použil ten animal brief, tak je to úplně jinde, okay. Jo? Zkus to. Pane! Nádherně. Neslyšel jsem ale ten výdech. To jsi mě přeštěl za to. Tak já tě neslyšel. Tak. Pane! Teď se, co se stalo teď? Že jsi netrefil ten střed. No, takže co by se stalo je, že by si prošla a skočili bys tady nějakým takovýmto obrývutí a bylo by to zase větší průšek, jo? Takže super síla, super dech, lepší trefa. Nepřádně to slouchalo, kurvě. Naposledy. Super, už bylo mnohem lepší. Poslední věc, co tam vidím po technické stránce, je dobrý po tom stop kicku tu nohu vracet co nejrychleji zpátky dozadu. Když se ji naučíš jakoby stavět někde k sobě, v této pozici už jsi zase jako nepřipravený, jo? A dozadu! Výborně, dobrá práce. Super. Ale já si musím zikrat asi jenom, asi tady mají utrhnu kaloty. Všiml jsem se. Když jsem dostal odverčí lepa na skáp, ještě já nemůžu. Všiml jsem se. Nicméně máme několika do měsíce tréninky, kde nutíme naše studenty, aby právě cvičili v civilním oblečení. Tak, protože právě to je ten rozhodující moment, kdy ten člověk získá v tělocvičně pocit, že v tom sportovním oblečení může cokoliv. Aha. A venku v těch riflích nebo případně v jiném oblečení, ten pohyb, ten rozsah toho pohybu je úplně jiný. Aha. A co jsou právě ty důvody, když člověk kope v těch úzkých kalhotech třeba, že mu ta spodní noha podjede, protože kopne vejš, ten šéf ho zatáhne a padá. Aha, jo? Aha. Proto některý ty lidi, nebo většinu, všechny lidi nutíme na některých tréninkách trénovat s civilním oblečení, aby si to vyzkoušeli v těch reálných podmínkách. Dobrý. Ale pro dnešek to schválíme. Tak potřebujeme pořádný výkon. A teďka jen skončím těch zrcadlech. Tak jo, takže teďka to zakomponujeme do modelové situace, kdy ležíš na pláži, útočník se na tebe připravuje. Toho potkám na pláži? Přesně tak. Ležíš na zemi, vidíš divnýho chlapka v helmě, v parku, to je divný, ještě na tebe křičí. V té chvíli, když na tebe zakřičí, on se na tebe začne rozbíhat. Aha. Třeba se bude rozbíhat na facku nebo na cokoliv jiného. A ty se ho snažíš strefit do té vesty, na střed těla, do té vrchní poloviny. Tímhle tím způsobem. Jo? Ty ho počíváš, čteš si, pohoda. To jsou zhovadiny na tom internetu. Hej, co to je live? Yes.
No, výborně, super. Co tady jsem vysledoval, je, že tady by to nestačilo. On má tu váhu větší, že jo, byl rychlej. Ještě s tím rozběhem člověk získává tu mnohem větší sílu. Aha. Takže kdyby tě chtěla chytit do nějakého berhagu nebo něco, skočili byste na zemi a byl by to mnohem větší problém. Krásně, super. Jarda má za úkol vlastně přiznávat jen ty nejpodařenější věci. To znamená, když mi tam takhle zůstane, když udá dva kroky dozadu a má tendence se vracet, ještě to nebylo úplně ono. Aha. Až to bude úplně ono, on spadne na záda. Zkus to naposled. Máme pět hodin aspoň tady. Zkus to udělat tak, aby opravdu mi zůstal jako okay. Věšený na zemi. Jo? Ideálně. Naposled. Stále, realizuj! Dobře. Máš první modelovou situaci za sebou. Dost šikovnej, to je vidět už na těch ostatních spotech, které jsi zkoušel. Takže to už tě tam chválili, že jsi multifunkční, to bych potvrdil. A, děkuji. Tak, teďka přejdeme na kruhovou obranu, což je konkrétně ta situace, která se stala venku. Okay. Obrana proti facce, obrana proti bodání nožem, obrana proti háku, případně obrana proti prostě kruhovému útoku. Okay. Rukama, facky, capáky, bodání nožem. Jo? Ta obrana je pro všechny tyhle situace stejná. Mm-hmm. Nazýváme ji kruhová obrana 360 stupňů, která má definovat právě ten kruh před tebou. V ty kruhové obraně využíváme jako přirozenýho reflexu, který ti teda bohužel venku nevyjel, ale věřím, že po tréninku vyjede. Když si představ, že ti chci dát facku, tak co tě tak jako napadne províc? Přesně tak, skrčit hlavu jako dolů směrem a nastavit tam tu ruku, no. Že jo, na stejné straně, kde probíhá ten útok, no. Výborně. My jsme si na rozlišce dělali ty výpady s tím blokem. Tam jsme si říkali, že se nesnažíme tu ruku protahovat, to by nebylo úplně ono. Snažím se tu ruku nezavírat, což by možná někoho jako nutilo dělat, ale ty prsty já si otevřu, aby jsem si prodloužil ten blok. Jo, radši ať mi zlomí maličkovou hranu, než ať mi zajede kudlou do krku. Jde o to, abys tu hlavu schoval pod ten kryt, přesně tak, že když zůstaneš tou hlavou vepředu, tak hrozí, že tu čepel jo, stejně potkáš. Takže ty si chceš schovat pod ten blok, jak na tu jednu stranu, výborně, případně na druhou, super. Vzhledem k tomu, že bychom takhle mohli jet od ledna až do prosince, já útoky a ty obrany a nic by to neřešilo, propínání prstů ještě, a nic by to neřešilo, tak v té kruhové obraně přidáme ještě protiútok, takzvaný. Když teďka budeš simulovat ty útoky ty, tak já se snažím zároveň blokovat a zároveň jakoby útočit. Aby ti nešel na obličej, tak tě plácám jakoby na střed těla. V základu jdu otevřenou dlaní, v budoucnu můžeš jít pěstí na bradu, na obličej, ale jde o to naučit to tělo blokovat a zároveň útočit. Dobře. Takže teďka budeme útočit, ty budeš blokovat. Ale zároveň můžeš oplacávat, buď, buď otevřenou dlaní na hrudník, nebo můžeš simulovat okay. I na obličeji. Já budu radši sem. Loktem u těla, přirozeně jenom natažením ruky před sebe, žádný kruh nebo nějaký zvedáky. Takže tam zase nejde třeba tolik o bombu, nebo jde, nebo spíš jenom ho trochu vykolejit, zbrzdit. Ideálně trochu vykolejit, odpovím takhle v základu věci, ano, vykolejit, ale může se podařit, že už v tom prvním protiútoku ho trefím přímo na nerv na bradu, že no, ho jasně. Ale v situaci, kdy na tebe někdo vytáhne reálný nůž a chce tě bodnout, soustředit se na tu bradu je jako dost mentálně náročný pro trénink i pro tu realizaci venku. Takže jako chce to čas, chce to udělat tisíckrát jít proti noži a na tom to stavět. Jo? Dobře. Výborně. Krásně. Výborně. Pozor, budou tam i spodní útoky. Ježiši Kriste. Ano. Já nevím, co jsem měl dělat. Tam je ta problematika trošku náročnější, protože si to představíš, pojď. Tak já potřebuji utýt zadkem, zase dozadu. Když tam tělem zůstanu a dám tam ten blok, tak kudla mě stejně dožene. Takže tak. Když ale zase přeženu ten předklon, pojď, když ho jako přeženu, tak hrozí, že zase si tam naběhnu. To znamená, musí to být tak akorát, utíkám zadkem, dávám tam ruku, pojď, bodej. Ale tak ideálně, aby to nešlo ani do těla, ani do obličeje a zase 90 stupňů, jo? Nesnažím se to propínat, ani nikam vychylovat, ani tělo. A nohy máš tady takhle, nebo utíkáš to? Když to stihnu, tak si ty nohy připravím, jak tě nutím. Jo, jo. Když to nestihnu, klidně to zastav rovnou okay. Těma nohama vedle sebe, jo? No, ale jo, no. Thank you.
Hele, prosím tě, když už mě tady takhle dobrovolně ničíš celý den, můžeš třeba mě říct, jak ses k tomuhle tomu sportu dostal? Něco se stalo někde nepříjemného nebo něco takového? V první řadě ne sportu, ale k sebeobraně. Okay. Konkrétně ke krav maze. Je trošku delší příběh, ale já jsem vlastně školu Fit for Fight zakládal v roce 2011 už. Takže už jsme tady jako na trhu v Praze další dobu. Dostal jsem se k tomu přes bojový sporty, pochopitelně. Začal jsem boxem, kickboxem, pak přišel zase thaiboxer, ten mi dal do držky, tak jsem začal s thaiboxem. A když jsem dělal jakoby další dobu, asi 2-3 roky thaibox, tak mě napadly tadyhle na Praze 3 s nožem. Aha. Já jsem si uvědomil, že by ten thaibox úplně ne všechno řeší. Třeba například ten nůž a podobně, nebo třeba více útočníků. Aha. Takže jsem začal tak nějak brouzat po internetu a hledat, ale to už je tak 10 let zpět. A zkusil jsem nějaké semináře různých bojových systémů, jako je Musado, Systema, Wing Chun. Až jsem narazil v Polsku na seminář Krav Maga, který jsem ochutnal. Hrozně se mi to zalíbilo, protože na tom semináři jsem viděl tu reálnost, jak jsem měl reální zkušenosti z ulice, tak jsem dokázal rozlišit, kdy je to trénováno spíš pro nějaké umění a kdy je to trénováno pro nějaké opravdu použití v reálných podmínkách, takže to se mi moc zalíbilo. Takže jsem se přihlásil do pravidelných tříd, normálně tady do školy na Praze 4, do velké asociace, tam jsem odchodil nějaký rok, dva možná. Pak přišel do jiný zase a tak nějak jsem začal si pohrávat s myšlenkou, že bych si udělal instruktorský kurz. V momentě, když jsem se rozhodl ten instruktorský kurz si udělat, tak jsem se rozhodl, že nebudu pracovat pod těma velkýma asociacemi, ale že si otevřu vlastní školu, protože já už v době thaiboxu jsem už byl instruktorem thaiboxu nebo trenérem thaiboxu, udělal jsem si licenci i na box. Takže vždycky každý sport, co jsem si dělal, tak jsem si prostě k tomu udělal licenci. Takže to bylo takové rychlé rozhodnutí. Prostě měl jsem nějaké základy naučené v těch velkých asociacích, otevřel jsem si vlastní školu a to dozdělávání probíhá až do dneška. Takže do dneška jezdíme s celým týmem na výlety, spolupracujeme s Finskem, s finským instruktorem Krav Maga, který nám jezdí právě nás doškolovat, když to řeknu takhle. A cvičíme některý profesionály z Finska, který za náma jezdí sem a my za něma, takže. To je docela jako pro mě velká věc, protože jsem školu zakládal spíš pro svý kamarády, možná do budoucna pro pár klientů jako v civilním sektoru, ale nikdy mi nenapadlo, že bych trénoval i profesionály, což teda se nám podařilo. No tak máš tady mě, takže to je úplně jasný. A, potažmo i tebe. To je masakr, nejčí profesionál. Hele, co máš připravený od dalšího, kromě toho teda? Že jsem rád, že jsi to rozchodil všechno, že jsi dostal takhle daleko. No, a musím říct, že zatím jako za mě pecka. Moc děkuji, to mě moc těší. A uvidíme, jestli to dotáhnu do konce dnešního videa. Mám věřím tomu, že ano. Tak jo, to další. Je dobré. Škrcení. Škrcení. Ukážeme si v rychlosti škrcení. Okay, tak jo. Končíme, dobrý. Krk máš silnej. Takže ukážeme si jenom rychlé řešení pro škrcení, je to jednoduchý. Říkáme tomu přihlašování jako ve škole, takže to bude jedna radost. Dokonce to řeší situaci jak jednoruč, tak obouruč. Takže nemusíš rozlišovat a vymýšlet, co se čemu hodí, jo? Když tě někdo chytne pod krkem jednoručně, vyhrožuje ti nebo něco ti dělá, nebo tě chytne obouruč a má fakt záměr tě škrtit, tak vyřešíš to následující technikou. Takže situace, kdy tě člověk škrtí, ty lokty může mít na těle, může mít takhle roztažený, záleží podle postavy. Okay. Takže když mě takhle bude škrtit, co v první řadě chci je zvednout ruku co nejblíž k hlavě. Ne hlavu co nejblíž k ruce, to nefunguje. Okay. Potřebuji ruku zvednout co nejblíž k hlavě. Okay. Proto, aby jsem si vlastně v té rotaci, kterou teďka provedu, když ho trošku zpevníš, pojď trošku a bych vlastně tím tou rotací ti tady narušil to tvoje zápěstí, který mě vlastně mačka. Dobře. Tím, jak naruším to zápěstí, tou rotací, tak využívám tricepsové hrany, když to řeknu takhle, a sundávám ty ruce celou váhou těla tím, že jdu do kolen. Okay. Protože nemusím mít sílu jenom v jedné ruce, tak využiju celou váhu. Tím tě sráže to škrcení, druhou rukou můžeš případně chytat, případně nemusíš a rovnou trestáš. Mm-hmm. Teďka třeba takhle. Jedna, jo? Dvě, tři, to strháš a teď už mě trestáš. Výborně, dobře tam seš. Akorát seš moc nízko zbytečně. No, to je právě, to jsem se šel bych trošičku mín za ním, jo? Jsem si jel sednout, mám to za sebou, tyjo, no. Odpočívat, tyjo. Jsem odpočinout. Tak pojď, tak ještě jednou. Jedna, dvě, tři, čtyři a tam už si to domaluješ. Třeba ten stop kick, přesně tak, jo? Leď. Yes, yes, a dejchej. Pojď. Yes, yes! Stop kick nebo něco cokoliv. Výborně. Do jardy budu chtít o tom sundání, něco do helmy, stop kick, něco do výzvu.
Výborně. Super, to bylo přesně ono. Dobrá práce. Super. Yes. Vůbec toho není špatný pocit, my to máme rádi. Jo, to je to, co jo. Ti venku bude fungovat. Nějaký ozdůbky, nějaký, já tomu říkám spartakiáda, venku úplně jako může fungovat, ale musíš na to být dlouhý léta tréninku, aby to fakt fungovalo. Takže ta přirozenost je funkčnější pro základ, pro začátek, na začátku určitě. Teď už tě čeká teda jenom závěrečné cvičení. Teď bude chudák na vaši. Teď už tě čeká závěrečné cvičení, a který bude zakomponovaný jak pro ten stop kick, tak tu kruhovou obranu, tak tenhle ten způsob škrcení. Všechno okay. Tě tam může potkat, jo? OK. Jdem na to. Dolů! Takže já se tě zavážu na vodítko. Super. Jo. Budu tě tahat na vodítku, budu tě rozhazovat těžiště, schválně, abys mi trošku padal, budu ti odkopávat lapu, aby se za ní musel obelhat, doškrábat se na ty zemi za ní, do ty lapy mlať přirozeně. Otevřenou dlaní, loktama, úderama zavřenou pěstí, čela, hlavičky, cokoliv, můžeš do ní kousat, můžeš cokoliv, my si ji pak umejeme. Mezitím tě budou lapaři trošičku trápit, budou do tebe bouchat, budou na tebe volat, křičet. Bude to trvat minutku. A zhruba na závěr ty minutky na tebe vlítí útočník, který tě bude na té zemi se snažit přidržet, zalehnout. Tvým úkolem je potom všem po té minutě z něho jenom vylézt nahoru, zkontrolovat to v okolí prostředí, takzvaně vyskenovat. Vyskenovat, to je dobrý. Vyskenovat, jo? OK, takže vlastně já se starám jenom o to, abych mohl do toho bušit. Přesně tak. A pak přežít. Přesně tak. Přesně tak. Přežít, dáme to. Přesně tak. One minute. Women set up on my item in. I don't give a damn like an item with no time to kill. I'm a feeling like the opposite of work. It's a work and it never been a purpose thing to me. I just do what I love and it works for me. So I'm drinking every check and put the money in the push. Maybe begun to the finish and the kick in the middle. But everybody know I'm working in the sea. I do it differently. Only time I can.
Díky, Parto! Jeli! Jste boží! Díky! Každopádně pecková zkušenost. Bylo to fakt super. Myslel jsem si, že dneska to bude brnkačka. Zase mě vyjeli z omylu. Děkuju. Jsem obraná. Skvělá práce. Výborná zkušenost, jsem řekl 30 km, nevadí. Budu brinkat asi. To bylo cílem. Zvládl jsi to výborně. Držel jsi krásně těžiště, mlátil, spral ses, vydržel jsi. Jarda teda zákeřnej na konci byl. Nedá ti to vůbec zadarmo. Teď to změním, jo? Teď to změním. Hajzle. Prosím tě lidi, kdyby měli nějaký zájem přihlásit se na podobnou hodinu pravidelnou. www.kravmagabase.cz www.f4facademy.cz Vodlet nachystáme nábor, stačí napsat e-mail, domluvíme se. Yes. Strašnická, metro, 100 metrů od metra, výborný dojezd, žádný modrý zóny, výborné podmínky, skvěle vybavená tělocvična, dobrá parta lidí, fajn koncept. Posvěcenou našem mamkou a ještě jednou díky. Já děkuju. Teďka umím všechno a já jdu zpátky, jo? Jo. Kolem ty popelnice divný. Bacha na toho si čas. Jak na začátku, já mu dám. Kdyby jsi ho potkal. Jedeme. Ale... Vole, tobě to nestačilo, jenom ahlo! Pojď! Vy jsi na raterisu! To ti půjde líp možná. Ale co děláš, ty vole? Tak já nevím, druhá. Ty vole, dostaneš pasku, ty vole. Co? Ty vole, seždě si to, ať ti vyrostou ty bicáky ještě víc, ty vole. Hahahaha.